Krásný den, já vás vítám u svého nového videa a článku. Minulý týden jsem se vám tak lehce představila, abyste věděli, o koho vlastně jde a kdo vám tady vlastně vypráví o průběhu svého těhotenství. Zároveň jsem se s vámi taky podělila o tom, jak probíhal můj první trimestr, takže kdo jste už to video viděl, tak víte, že to nebyla úplná pohodička, možná jste se v tom třeba někdo i našli a možná, že vám to i třeba pomohlo k tomu, abyste byli méně ve stresu. No a kdo se teda ještě to video neviděl, tak určitě se na to podívejte. A minulý týden jsem vám slíbila, že se dneska rozpovídám o prvotrimestrálním screeningu, který už mám taky za sebou. A jak teda dopadlo, co to vlastně je, jak to vlastně vůbec probíhá, tak to se teď dozvíte a v tomhletom videu. Tak, co je to vlastně prvotrimestrální screening? Prvotrimestrální screening je vlastně vyšetření, které se provádí vždycky na konci prvního trimestru. Většinou někdy od 11. až 14. týdne. Já jsem na něm byla ve 13. týdnu, takže je to individuální, záleží teda, jak se domluvíte. Ale mezi tím 11. a 14. týdnem je určitě potřeba to absolvovat. To vyšetření je, mám pocit, dobrovolný, takže se ho nemusíte účastnit, ale určitě to doporučuju, protože přece jenom je to vyšetření, které vám trošičku pak dodá i klidu, jestli to miminko je zdravý, jestli je všechno tak, jak má být. To vyšetření není úplně 100%. Vlastně ta úspěšnost, že to miminko bude bez nějakých vad, tak nějakých 91%, co mi říkala paní doktorka. A těch 9% prostě dnešní moderní medicína ještě neumí vyzkoumat, takže je to 91% pravděpodobnost, že to dopadne tak, jak říkají ty výsledky, ale prostě 100% vám to nikdo nepoví. Určitě ale doporučuji to absolvovat. No, takže se absolvuje někdy mezi tím 11. a 14. týdnem. Ještě bych řekla, že to vyšetření je placený. Já jsem platila nějakých 500 korun, ale je to hodně individuální, že zase záleží, k jakému lékaři budete, každý to bude mít jinak. A ne každý lékař může toto vyšetření provádět. Je to v podstatě, nebo může to provádět jenom ten lékař, který na to má tu certifikaci. Takže je dost možný, že třeba váš gynekolog nebo gynekoložka vás pošlou k nějakému jinému lékaři. Ještě k té ceně bych chtěla říct takovou jako radu. Určitě se mrkněte na to, jestli vám to třeba neproplatí pojišťovna. Protože já mám pojišťovnu ministerstva vnitra a ten screening zrovna proplácí nebo přispívá na to 500 korun, což mi akorát vlastně akorát na to stačí. Já jsem teda hrozně lidný typ člověka, takže já jsem se k tomu ještě nedostala, abych to uplatnila, ale určitě se na to chystám. No, co to vlastně teda ten prvotrimestrální screening je a jak to teda probíhá? Teda ten screening vlastně je vyšetření, které by mělo vyloučit případný vývojový vady toho miminka. Zkoumá se tam jednak ten Downův syndrom a pak nějaký ještě další chromozomální odchylky, takže nějaký další nemoci, ale určitě neskoumá úplně jako všechny různý vývojové vady, které můžou být, ale nějaký takový tyhle ty vlastně nejznámější, jako je třeba ten Downův syndrom, aby se teda vyloučilo to riziko. No, vy tam teda přijdete, potom co se teda musíte objednat, určitě ještě předtím vás lékař pošle na odběr krve, protože součástí tohohle vyšetření je právě i výsledek té vaší krve. Na tu krev jsem já šla někdy v 11. týdnu, takže nějak tak asi počítit, že třeba 14. týden předtím vás pošlu na tu krev. Vezmu vám tam asi 4 takové ampulky krve, což pro mě nebylo úplně jako pohodový, protože já úplně nemám ráda odběry krve, vždycky jsem u toho omdívala. Tentokrát jsem měla úplně skvělou sestřičku, která fakt jako byla šetrná, takže jsem neměla žádný problém, takže všechno úplně v pohodě. No a pak teda půjdete na to vyšetření, kdy teda od 11. až 14. týdne přijdete tam a paní doktorka se vás tam pozve. Já jsem tam šla i s mým manželem, který se chtěl poprvé podívat na miminko,
Takže doporučuji třeba, pokud váš manžel, partner, otec vašeho dítě se chce podívat na miminko, tak teď je to, si myslím, tak jako první ultrazvuk, který stojí za to, aby ta vaše drahá polovička viděla, protože už tam je něco vidět. Já jsem si teda lehla na lehátko, přede mnou byl monitor, kde jsem teda viděla krásně zobrazený to miminko. Vedle mě seděla paní doktorka, která teda seděla u toho počítače, u toho monitoru a popisovala mi vlastně, co tam jako vidím na tom monitoru. Moje miminko bylo vlastně takový divoký, takže hodně jako bylo takový, jako že se tam tak jako různě obracelo a tak, takže bylo hodně těžký ho vůbec jako nějak změřit, takže chvilku jsme čekali, než se tak nějak nastaví, aby tam vůbec bylo něco vidět. No a co tam paní doktorka teda všechno zkoumá? Kouká se třeba na to, jak vypadá vůbec jako hlavička, kouká se na to, jestli teda mozek má všecko, co má mít, všechny ty části potřební. Je teda mimochodem úplně neuvěřitelné, co ty lékaři tam vůbec všechno vidějí v tom, protože to je to, v tom jako opravdu se člověk nemůže moc vyznat. Pak teda kouká na to, jestli to miminko má přítomnou nosní kůstku, což je zase taky jeden z ukazatelů toho, jestli to miminko bude mít nějakou vývojovou vadu. Kouká se i na to, jestli má vysloplou bradičku, což taky asi zřejmě nějaký ukazatel něčeho. Kouká se samozřejmě, jestli má dvě očička a tak. Potom se podívá nebo změří šíjový projasnění, což je zase další ukazatel toho, jestli to miminko bude mít tu vývojovou vadu, což je vlastně jeden z těch asi hlavních ukazatelů, co jsem pochopila. Pak dokonce má to i znázorněný v grafu na tom výsledku na papíře, co vám paní doktorka potom dá do ruky. Potom zkoumá paní doktorka, jestli má srdíčko, teda jestli bije to srdíčko, jestli má všechny čtyři komory. Pak vám ho i pustí, takže vy slyšíte, jak to srdíčko bije a změří teda tu frekvenci toho srdce, takže zase vám řekne, jestli je to v normě. Tak ono někdy se dokonce uvádí, že podle té frekvence se dá určit, jestli to bude chlapeček nebo holčička, ale myslím si, že to je nesmysl, jsem teda pak četla, že to je blbost, protože ono vlastně samozřejmě ta frekvence se mění v závislosti na aktivitě toho dítěte, takže na to bych se asi nespolíhal. No, potom teda kouká na to, jestli to miminko má žaludek, jestli má samozřejmě obě horní končetiny, dolní končetiny. Celkově vám změří celý to miminko, což je taky vlastně další ukazatel, jestli to miminko prospívá, to ale asi víte, už od začátku se vlastně zkoumá, že ta délka toho plodu, jestli odpovídá tomu danému týdnu, ve kterém se zrovna nacházíte. Co pak ještě zkoumá? Zkoumá tepny, veškerý cévy, nebo takový ty hlavní, co tam mají být, tak jestli tam teda jsou. To zkoumá, potom se zkoumá, jestli je tam pupečníková šňůra, zkoumá se celá ta placenta, jestli, kde je vlastně umístěná v té děloze, protože zase i to hraje potom roli, že když třeba někdo má nízko posazenou tu dělohu, tak zase to může třeba značit nějaký riziko předčasného porodu. Ale zase nejsem lékař, to je spíš to, co jsem se tak jako třeba dočetla, ještě než jsem tam šla na to vyšetření. A tak. No pak se zkoumá samozřejmě množství plodové vody, jestli je jí tam dostatek. Samozřejmě se zkoumá i ta krev, hodnoty, ale to moc nerozumím, zatím ještě se přiznám, takže to když tak vám napíšu do článku, co vlastně ty hodnoty znamenají, protože to zatím ještě jsem úplně takhle dopodrobně neskoumala. No a koukám ještě, jestli jsem třeba něco nezapomněla a myslím si, že jsem asi řekla tak nějak všecko důležitý, co se tam dozvíte. Vy potom potom vyšetření, ono to vyšetření trvá nějakých 15 až 20 minut, pro mě 15 minut, nebylo to nějak, netrvalo to nějak dlouho, ale vy pak dostanete takový papír, jakoby zprávu z toho prvního trimestru, kde teda se dočtete všechno, co vám teda paní doktorka tam zjistila, máte tam i riziko, vlastně v poměr, jaký vlastně je riziko toho, že to miminko bude mít nějakou tu vývojovou vadu.
No a máte tam i grafy, ze kterých zase se dozvíte, kde se nacházíte v tom rozmezí a jestli teda je to v normě, nebo jestli tam je nějaká abnormalita. No, potom vám to teda paní doktorka dá do ruky, vy zaplatíte poplatek a jdete domů. Opravdu trvá to nějakých 15-20 minut, není to dlouhý, nějak to samozřejmě nebolí. Je to břišní ultrazvuk, takže vám to bere přes břicho. A pak můžete si zažádat i o ultrazvukový snímek toho vašeho miminka, což se samozřejmě taky platí. No. Já doufám, že jsem řekla všechno podstatné, co jsem měla říct tomu screeningu. Pokud jsem něco neřekla a něco si třeba ještě vzpomenu, tak určitě to budete mít v tom článku, který je součástí toho videa, takže na to určitě mrkněte. A příští týden, ještě úplně nemám rozmyšlený, o čem budu mluvit, ještě úplně nevím, ale možná jsem si říkala, že bych vám mohla říct o tom, jak jsem vůbec oznámila těhotenství, protože vlastně já jsem ještě neoznámila, nebo rodina, část rodiny už to jako ví, ale taková ta nejbližší část rodiny, ale třeba přátelé to moc ještě nevědí, protože tak jako opravdu nejbližší, kteří se třeba ptali a tak, nebo nějaký třeba moji klienti, kteří mi třeba psali, že jsem zmizela z těch lekcí jogovej, což vlastně se dozvíte v tom prvním videu, že jsem musela trošku jako změnit ten svůj harmonogram v podstatě a kvůli nějakým problémům jsem přestala dojíždět za lekcema do Prahy a učím jenom doma. No a takže těm, co se potom ptali, jak to, že jsem zmizela z těch lekcí a kde jsem, tak těm jsem to třeba řekla, ale spousta lidí to ještě neví, ani spousta lidí neví, že jsem účastnice tohohle projektu Těholka Live. Takže to všecko já teprve se chystám odtajnit, takže to bych vám potom možná řekla. A také už mám za sebou částečnou registraci do porodnice. A o tom bych vám teda mohla taky povědět. Vlastně o tom, jak teda se zaregistrovat a z jakých porodnic jsem vybrala a jakou jsem teda nakonec vybrala. A proč jsem se tak rozhodla. Tak o tom bych možná mohla mluvit příště. Ale ještě uvidím. Tak jo, tak já vám moc krát děkuji, že jste zhlídli tohleto video. Doufám, že se vám to tak nějak líbilo, že jste si to užili a budu se těšit zase na příští týden. Mějte se fajn.